Úřad práce České republiky, krajská pobočka v Pardubicích, připravila v současné době regionální individuální projekt pro ty, kteří mají zájem zaměstnat absolventy a získat na jejich mzdu finanční prostředky. Projekt se jmenuje Odborné praxe pro mladé do 30 let v Pardubickém kraji. Cílem projektu je podpora absolventů do 30 let s evidencí na úřadu práce déle než 4 měsíce, kteří se chtějí uplatnit ve svém vystudovaném oboru. Firmy mají možnost získat příspěvek na mzdové náklady a kompenzaci nákladů za čas, který se mentor věnuje za školení nového zaměstnance. Více informací se zájemci mohou dozvědět na seminářích k tomuto projektu, které se budou konat v jednotlivých okresech Pardubického kraje. Na kontaktním pracovišti v Chrudimi to bude 3. prosince ve 14 hodin v zasedací místnosti číslo 216. Případné dotazy je možno směřovat na uvedené kontakty. Úřad práce připravil i další regionální projekt pod názvem Vzdělávejte se pro růst v Pardubickém kraji. Zaměstnavatelé budou mít možnost vzdělávat své zaměstnance v nejrůznějších oborech a stát se tak firmou s dobře kvalifikovanými zaměstnanci. Cílem tohoto projektu je podpora zaměstnavatelů, kteří rozvíjejí svoji činnost a potřebují vyškolit zaměstnance. Firmy mají možnost získat příspěvek na vzdělávání svých zaměstnanců a na náhradu jejich mzdových nákladů po dobu vzdělávání. Seminář k tomuto projektu se bude na Chrudimském kontaktním pracovišti konat rovněž 3. prosince, ale již ve 13 hodin. Případné dotazy směřujte na uvedený kontakt. Oba projekty jsou financovány z prostředků Evropského sociálního fondu prostřednictvím operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost a státního rozpočtu České republiky.